Pověz mi něco, Juli. Juli? No? Co ty, kecko, ty jsi to teďka si tak povídala. No? Tak, ještě něco? Ještě něco povíš? Co? Koukáš na ten foťák, viď? No, povíš nám něco? No. Tak, dneska jsme byli na výletě, viď? Co? Tam si viděla jiný miminka. No. No. Ty miminka jsou všechny takový nějaký tlustoučký, viď? No. Tak, co mi ještě povíš? Tak, a co ještě? Řekneš ahoj. Co?